Září je v Přívratu už řadu let měsícem, kdy se koná vinobraní. Ani letos nebyla tradice přerušena, a tak se na návsi obce, v jejímž okolí sice žádné vinice nejsou, uskutečnili dvoudenní slavnosti vína. Program závěrečného dne tradičního přívratského vinobraní, které pořádají místní hasiči, přilákal na obecní náves zástupy návštěvníků. Největší fronty se vzhledem k zaměření akce stály před garáží, v jejíž útrobách se prodávalo víno. Samozřejmě, že červené a bílé, a máme 11 druhů obého druhu, jak se říká. Každý z příchozích si tak mohl vybrat a ochutnat ten nápoj, který mu nejvíce vyhovoval. Podle ohlasů některých degustátorů se letošní sklizeň podařilo zpracovat na výbornou. Chutná, vždycky tady chutná. Já jsem tam Burčák a výborný. Jsem tady chvilku, takže super. Vzhledem tomu, že jsem z Moravy, tak tady takovýhle je kalný Burčák. A dobrý. Chtěla bych červený, ten nejlepší, ale tenhle chutná. Čas a prostor pro ochutnávku vína si našli i členové organizačního týmu akce a někteří z vystupujících hudebníků, kteří měli za úkol obstarat hudební doprovod události. Já jsem vždycky strašně moc rád chodím, víno tam mají výborný a už to je 29. ročník, co se tady pořádá, a strašně moc obdivuju pořadatele, jejich úsilí a nadšení, a že to takhle dlouho vydrželo, takže já velice rád, když můžu, jak jim pomůžu, a moc se mi to tady líbí. Malinko jsem okoštoval Burčák, protože jsme nedávno hráli ve Znojmě a tam jsme si na Burčáku mimořádně pochutnali. Tady je taky excelentní, takže to jako klobouk dolů. Stejně jako je výroba oslavovaného nápoje procesem o mnoha fázích, z nichž konzumace je tou poslední, svou alchymii mělo i vystoupení skupiny pod názvem Patrola Šlapeto. Při tom vystoupení prostě panuje určitý řád, že? Čili vy musíte střídat, pokud možno, pomalejší, zrychlejší, veselou, zetklivou. Za zvuku staropražských písní si někteří vyhladovělí návštěvníci dopřáli další specialitu, a to přívratský bramborák. Získané kalorie následně bylo možné odbourat pohybem. Několik jedinců roztančila produkce skupiny Camelot. Nádherné babí léto, kdy svět lepším se zdá. Slyšet byli nejen hudebníci. Několik metrů od návsi vznikaly v rámci akce sochy tvůrců s motorovými pilami. I oni možná doprovodí příští 30. jubilejní ročník přívratského vinobraní.